Točil 10 minut. Nepropuštěné nahrávání. Pak to zavírá. Víš co? Ježi, kameramane. A já jsem říkal, ty si podej, jak Antek. Antkem si podej to ruce, mi dva. Tam nebyl, vole. Ty jsi stál ve frontě. Já jsem byl v ledišti a to mi stačilo, no, my máme záběry. Všechno bude. Já jsem nejlepší kajakář. Jediná fotka není? Jediná fotka není? Je, jedna fotka, jak jsme kupovali. Tu ano, jak jsme seděli ještě na břehu. Ale. A to hlavně, že točil. A já jsem mu říkala, bereš kameru. A my s Danem na jedném šutru, vole. Zachraňovali na zvěřabe. Já jsem tam, mi tam padlo manžel si pomalu. Nic, ani jeden záběr, ani minuta. Ne, vy jste zkužovali manželství. Ne, vy jste zkužovali manželství. Ne, vy jste zkužovali manželství. No, to mi říkal Vlasík, ale říkal, že to bylo opačně. No, to jsme se zkužovali v hlavě. Dělal háček, že jste jezdili od kraje ke kraji. A teď já byla ošlehara, vždycky v jednom břehu ošlehara. Nás promodat pravdě. Jo, já jsem tak říkal.